Dobrý den, dámy a pánové. Máme tady středu 9 hodin a to je tradiční čas na naši inspirativní online snídani, kterou v online formě vám přinášíme vlastně už téměř rok. Tentokrát to bude na téma, jak zvládnout online onboarding. Přestože fungujeme online už dlouhou dobu, tak vlastně nábor se naštěstí ve firmách nezastavil. Firmy posilují své týmy a jak to teda udělat, aby se ten nový zaměstnanec dokázal ve firmě nejen orientovat, ale mohl i bez problémů začít pracovat. Jak to udělat v téhleté online formě, jaká je role manažera, role kolegů a HR. A o tom nám všem poví Maruška Hořáková, což je HR advisory manager v mBlue. Je to také psycholožka, koučka s více než 20letou praxí v oblasti personalistiky a personalistiku přednáší také na vysoké škole ekonomické. Nebude tady sama, máme pozvané dva hosty. Prvním hostem je paní Denisa Ptáčková z Home Credit International. Má na starosti vlastně je to HR Global Head of Talent Acquisition, Talent Management pro Asii, Evropu a Spojené státy. Tak tam myslím, že se s vámi podělí o řadu zkušeností, které pozbírala. A druhým hostem je naše kolegyně Martina Knopová, což je HR partner v mBlue a ta vám poví, jak probíhá onboarding tady u nás. Ještě než předám slovo Marušce, tak řeknu pár praktických informací. Vy, co se k nám připojujete opakovaně, a my za to děkujeme, tak víte, že máme čas do 9:30. Já vás jenom prosím, jestli si můžete všichni vypnout kamery a mikrofony, protože to ruší ostatní. Děkuji. A není to škoda, Míšo? Ten malý potenciální zaměstnanec by se třeba rád přidal. Tak budeme doufat, že on bude pozorně poslouchat. Že načerpá už teď nějaké informace, které pak využije. Tak děkuji moc krát. Když budete pokládat dotazy a my budeme velmi rádi, když začnete se ptát, když nám sdělíte vaše zkušenosti, když budete chtít cokoliv zkonzultovat, tak prosím, můžete se hlásit zvednutím ruky. Při tom položení dotazu si můžete nechat zapnout kameru, jak vám to bude příjemné. Můžete i posílat, pokud byste nechtěli hovořit, tak můžete samozřejmě své dotazy pokládat do chatu. V 10:30 tedy ukončíme, já celou snídani nahrávám, takže během dneška, jak už jste zvyklí, se s vámi podělím o záznam, včetně teda prezentace. A vzhledem k tomu, že to určitě nebude dneska jenom sama jako teorie, budou rovněž zazní i tipy na vhodný nástroj a aplikace, takže myslím, že informací je dost. Maruško, já ti teďka předám slovo, respektive tady už vidím, že už hlasujete na druhé obrazovce, tak děkuju. A já teda ještě uvedu tuto první otázku, kterou máme formou hlasování. Nás by tedy zajímalo, než bude Maruška hovořit o onboardingu, jestli zjišťujete systematicky, jak jsou vaši nováčci spokojení s úrovní onboardingu. Máme na výběr ze 4 možných odpovědí, buď ano, že zjišťujete, další je spíše namátkově, ta teďka vede tady ta odpověď, potom rádi bychom, ale není na to teď čas, a nebo nezjišťujete. Je to jednoduché, načtěte si QR kód na obrazovce nebo zadejte do prohlížeče adresu slido.com, zadáte kód a můžete odpovídat. Necháme to tady chvíli puštěný, aby se všichni měli příležitost toho hlasování zúčastnit, protože nás samozřejmě zajímá, myslím, že i pro kolegy bude zajímavé vědět, jak to funguje v jiných firmách. Teď už nebudu zdržovat, Maruško, je to tvoje.
Děkuju, Míšo. Mě teď vlastně napadlo při pohledu na moje vlasy, protože když jsme se snídaněmi začínali, tak jsem měla vlasy posem, že už možná taky oslavíme roční výročí. Nedávno bylo roční výročí od chvíle, kdy se poprvé v parlamentu ozvalo slovo koronavirus, tak možná, že i naše snídaně budou mít brzo roční výročí, soudě podle mých vlasů asi ano. Hodně se od té doby změnilo, hodně jsme se od té doby naučili a já jsem si včera uvědomila, když jsem učila studenty, jak vlastně i moje názory se posunuly. Většinou, teď asi vidíte v tuhle tu chvíli, aspoň doufám, že vidíte graf na obrazovce, většinou jsem u tématu onboarding týrala studenty otázkou, proč se to v HR dělá, proč do toho investujeme tolik energie. A oni, protože jsou mileniálové, většinou říkali, aby se zaměstnanec cítil dobře. Nebo teď už jsou možná generace Z moji studenti. Každopádně i oni mají pocit, že zaměstnanec chodí do práce proto, aby se tam cítil dobře a aby se tam o něj pečovalo. No a já jsem většinou je dlouhým tichem a dotazy, co ještě vás k tomu napadá, týrala tak dlouho, dokud nedali dohromady dva, tři další důvody a včera mě jeden student šokoval. Položila jsem otázku, čekala jsem odpověď přece, aby se zaměstnanec na pracovišti cítil dobře. A ten nadějný mladý kolega mi říká, no to se přece dělá proto, aby zaměstnanec začal co nejrychleji podávat požadovanou úroveň výkonu. A já jsem si říkala, tak buď to je geniální, anebo si od někoho staršího koupil loňský test, protože v testu většinou tuhle tu otázku kladu. Ale uvědomila jsem si, že já už bych možná letos ani tolik netrvala tady na té odpovědi. Samozřejmě, když se podíváte na ty křivky, tak bez onboardingu roste výkonnost zaměstnance víceméně lineárně, nezačíná na nule, protože nabíráte většinou zaměstnance, kteří už o té práci něco vědí, mají pro ně vzdělání, možná mají i praxi, ale to, co my potřebujeme, skutečně roste lineárně. Nebo možná maličko pokřivce, ale určitě není ten náběh, není ta křivka v počátcích tak strmá, jako když zaměstnanci dopřejeme onboarding. Já to samozřejmě nedělala jsem na to průzkum. K té křivce mě inspiroval profesor Armin Trost, což je takový slavný německý HRista. Když se ho vygooglujete, najdete spoustu zajímavých videí, které dělal pro své studenty. On přednáší na univerzitě ve Furchtwangenu. Takže mě k tomu inspiroval. On pravděpodobně se tomu věnoval asi tak o 20, 30, možná 40 let díl, takže ví, o čem mluví, ví, že je tam skutečně signifikantní a měřitelný rozdíl. Takže přínos onboardingu jednoznačně je v tom, že zaměstnanec rychleji začne performovat. Ale COVID mě naučil jednu důležitou věc. My skutečně potřebujeme, aby se zaměstnanci cítili vítaní, aby se cítili dobře, aby se rychle integrovali, aby se rychle stali částí týmu, protože to je teď ohrožené. To je teď to, o čem je třeba mluvit a s čím je třeba pracovat. Protože to, co jsme dřív považovali za samozřejmost, že když k tomu zaměstnanci se budeme hezky chovat na pracovišti, když ho přivítáme, když ho kolegové vezmou na oběd, když dostane všechny informace, co potřebuje a ostatní se budou snažit, aby se rychle včlenil, budou s ním hodně komunikovat, budou mu pečlivě a trpělivě opakovaně vysvětlovat, kde co najde, co a jak se ve firmě dělá, takže se automaticky včlení do týmu. To teď bohužel neplatí, protože on pravděpodobně není obklopený týmem. Je to jako když kytka roste na dešti, všude kolem je voda, vlhko ze spodu, ze země, voda zhora, tak se jí snadno roste, ale když přijde suchý léto, tak ta kytka dostane jenom vodu, kterou jí nalejete nějakou konívkou nebo z hadice. A vlastně my jsme teď v situaci, že k těm zaměstnancům dostáváme informace jenom těmi zúženými kanály a jenom řízeně. To, co dřív čerpali z prostředí přirozeně, to, co se dozvěděli náhodou v kuchyňce, náhodou od kolegy,
který jim sedí za zády nebo který sedí na druhé straně stolu, tak to teď k ním musíme dostat cíleně. Takže ti studenti, kteří dřív říkali, že je třeba zaměstnance včlenit do týmu, postarat se, aby byl spokojený, aby byl loajální, aby byl motivovaný, vnímali to jako retenční aktivitu, jako aktivitu, která souvisí s firemní atmosférou, tak vlastně teď mají paradoxně větší pravdu, než jsem si myslela v době, kdy tohle to všechno běželo přirozeně. Samozřejmě ten online onboarding je možný, má svoje limity, ale jde to. Bude o tom mluvit Denisa Ptáčková, protože ta s tím má velké zkušenosti. Budu o tom mluvit i já, abych vás jenom nestrašila, ale budu mluvit i o tom, že to vlastně funguje při troše snahy velice dobře a dá se s tím pracovat stejně dobře jako s jakýmkoliv jiným onboardingem. Mám zkušenosti z firmy Hexagon Metrology, kde jsem pracovala jako HR business partner pro střední a východní Evropu, kam podle švédského managementu patřil například i Kazachstán a Dubaj, takže ten perimetr byl skutečně velký. Když se podíváte na tu mapičku, tak to modré, ty modré hvězdičky jsou země, kde jsem měla zaměstnance, o které jsem se starala, kterým jsem zajišťovala onboarding, a to červené jsou místa, kde byl management. Manažer pro střední a východní Evropu sídlil v Itálii, protože je to asi blízko střední a východní Evropě. Management pro Evropu ve Švýcarsku a globální management v Anglii. A dalo se to velice dobře skoordinovat, včetně třeba nástupů v Číně, kam jsme dost často vysílali odborníky do výroby, do východní Číny. Takže dalo se to velice dobře zorganizovat, jenom to vyžadovalo velice přesný postup a velice dobrou součinnost všech lidí, kteří se na tom podíleli. Měli jsme docela slušně zvládnutý i takový ten kritický aspekt online adaptace, to znamená, jak získat loajalitu toho zaměstnance, jak ho integrovat do týmu, jak mu zprostředkovat firemní kulturu, takové ty měkké věci, které se většinou dost těžko zařizují, když to řešíte přes nějaký software nebo přes telefon, Teamsy. Myslím, že tenkrát jsme ani nepoužívali Teamsy, už si moc nevzpomínám, co jsme to za nástroj používali, ale dá se to. V čem byl jeden z triků? Začínali jsme už během náboru. Vlastně už během náboru jsme začínali s tím zaměstnancem před nástupem pracovat. Zapojovali jsme do toho kromě HR hlavně přímého nadřízeného, hodně kolegy, a využívali jsme k tomu i software. Tady bych ráda varovala, software je samozřejmě krásná věc. Teď se, když se podívám na LinkedIn, tak se tam nabízí obrovská spousta různých programů na to, jak zvládnout onboarding. Je to skutečně skvělá a praktická věc, ale software z vás neudělá ani loajálního, ani motivovaného zaměstnance. Žádný software, sebelepší software. Vy z vás, kdo máte děti, tak víte, že zatímco naše generace snila o 2 letech prázdnin, tak vaše děti touží vrátit se do práce, aby byly se spolužáky. E-learning je výborná věc, je určitě skvělá věc na takový věci jako na takový záležitosti jako bezpečnost práce nebo firemní směrnice nebo kde je co ve firmě uložené, jaké jsou standardy pro komunikaci, kdy používat Slack, kdy používat Teamsy, kdy používat e-maily, jak rychle odpovídat na e-maily, jak rychle reagovat na požadavek klienta, co dělat se stížností klienta a podobně. Na to je e-learning výborný. Ale software vám nesprostředkuje emoce. A my je potřebujeme k zaměstnancům dostat. Pro přítomné muže, kteří na emoce nevěří, i radost z pochvaly a radost z vítězství je emoce. A i ta motivuje, aby zaměstnanec byl spokojený a chtěl podávat výkon a dostal znovu tu pochvalu. Takže nepřeceňujte, prosím, software.
Ten se hodí na hlídání datumů, harmonogramů, vybavení, takový ty admin věci, admin úkony, zjistit si v rámci preboardingu od zaměstnance podklady, zjistit si údaje, zjistit, co bude třeba řešit. Samozřejmě není úplně od věci i budovat vztahy pomocí softwaru, poslat uvítací e-mail, sdílet se zaměstnancem harmonogram, co ho bude čekat první den, co ho bude čekat první týden, co ho bude čekat první měsíc. Tady vřele doporučuju, aby zaměstnanec se dozvěděl, co ho bude čekat první den, pokud možno po minutách, první týden, po hodinách, první měsíc, po dnech, aby prostě věděl, co se s ním bude dít a cítil se bezpečně, komfortně, opečovávaně a podobně. Software se hodí na to, abyste sdíleli se zaměstnancem kontakty na LinkedInu, na jeho kolegy. To, co jsem dřív dělala, to znamená, že jsem v rámci náboru byla zvyklá buď to zaměstnance, potenciální zaměstnance, shortlistované kandidáty, vzít je do kanceláře, ukázala jsem jim kancelář. To je teď dobré dělat třeba videem. Natočit si kratičké video, stačí i na mobil. Cokoliv je lepší než neznalost, nebo cokoliv je lepší než nejistota, do čeho půjdu. Natočit kratičké video, kde budou kolegové v týmu. Je třeba mít na paměti, že nový zaměstnanec, když přijde do práce, tak se na něj nahrne 10, 20, možná víc lidí, všichni se mu představí, on si je nepamatuje. Je dobré, když dopředu dostane, my jsme tomu říkávali, promiňte mi ten vulgární výraz, ksichtovník. Dokud ještě nebyl LinkedIn a dokud se tolik nenatáčely videa, tak prostě seznam kolegů s fotkama, aby si mohli zaměstnanci opakovat, kdo je jejich nový kolega. Mívala jsem i oxichtované mapičky, to znamená mapu pracoviště, kde je kancelář toho zaměstnance, kde je kancelář jeho nadřízeného. A k tomu fotografie lidí, kteří sedí v jednotlivých kancelářích, aby věděl, kde na koho narazí, s čím kdo může pomoci. Teď se to dá výborně tím, že pokročily technologie, nahradit videem, krátkým videem, kde se ti kolegové představí, kde řeknou, ahoj, já jsem Petr a budeme spolu pracovat třeba na reportu XY. Ahoj, já jsem Anička, jsem asistentka týmu a když budeš potřebovat tušky nebo papír, tak ti s tím pomůžu. Teď samozřejmě v úpravě covidové. Já jsem Anička, bydlím v Benešově, do Prahy na pracoviště zajíždím jednou za týden a když budeš něco potřebovat, seženeš mě tady na tom telefonu a když budeš potřebovat vybavení, opatříme ti ho takhle. Něco v tomhle tom smyslu. Stačí opravdu velice kratičké video, kde se ten zaměstnanec seznámí s kolegy, pokud jsou toho kolegové tváří příjemně a tváří se jako, že mají radost, že přichází. První kamínek k tomu, aby se stal motivovaným, loajálním a spokojeným zaměstnancem, je položený. Co tam ovšem bude klíčové v tuhle tu chvíli, co vlastně COVID nám změnil, je to, že online zaškolení už neřešíme v případě, kdy pro toho zaměstnance se to hodí, kdy je to pro něj komfortní, kdy se to hodí z pohledu informací, ale řešíme to vlastně vnuceně. Nemáme na výběr. Řešíme to u všech zaměstnanců, pokud máme zaměstnance na home office, ve výrobě samozřejmě to zaškolení probíhá pořád tradičně, ale předpokládám, že i ve výrobních firmách se snažíte držet administrativní zaměstnance co nejdál od továrny, abyste minimalizovali kontakty mezi lidmi. To je jedna věc. Už si online školení nevybíráme tam, kde se to hodí, ale máme ho vnucené pro všechny. Druhá věc je, že se výrazně posílila úloha manažera. To, co dřív mohlo běžet automaticky, kde stačilo trochu snahy HR a software a dobře hlídat, kdy je třeba co zaměstnanci předat, odkomunikovat nebo naopak od nich zjistit, to už nestačí. Potřebujeme skutečně, aby ten manažer se osobně angažoval a aby cíleně kompenzoval to, co se nedostane k zaměstnanci automaticky. Nepřeceňujme v tomhletom roli HR. O roli HR budu za chviličku mluvit. Naše role je strukturovat ten proces
a podpořit manažery. Naše role je vytipovat specifické populace a navrhnout pro ně specifický přístup, dát nástroje, vymyslet, jakým způsobem k tomu přistupovat. Ale my nemůžeme být ten, kdo místo manažera, liniového manažera, přímého nadřízeného, bude motivovat zaměstnance a kdo z něj bude dělat loajálního člena týmu. My prostě potřebujeme definovat specifické populace a jejich potřeby. Určitě to v HR děláte, určitě jste zvyklí navrhovat specifické vzdělávací programy pro manažery, pro obchodníky. Určitě jste to byli i vy, kdo vymýšlel program onboardingu pro vaše zaměstnance. Nicméně, ta úloha manažera je teď silnější než kdy jindy. Proč? Protože on je ten, kdo drží ruku na kohoutku, kdo drží v ruce konívku, kdo drží v ruce hadici, ze které teče voda, ze které tečou informace. Nebo by to aspoň měl být. A pokud vaši kolegové vzdorují, pokud vaši manažeři nechtějí tu roli hrát, tak by bylo dobré jim co nejrychleji vysvětlit, že je to daň za to, že mají ruce a mozek navíc v tom týmu. Je to investice. Je to něco, co musí udělat. A je to něco, co musí udělat proto, aby tu křivku, kterou jsem ukazovala na začátku, dostali co nejstrmněji nahoru. Když jsem mluvila o tom, co vlastně je třeba ze strany HR udělat, tak jsem říkala strukturovat. Navrhnout specifický přístup pro jednotlivé populace. Pokud organizujeme onboarding zkušeného zaměstnance, tak je to velice jednoduché. Tam ten zaměstnanec pravděpodobně ví, co má dělat, bude potřebovat dozvědět se, kde jsou firemní směrnice, jaké jsou standardní postupy, komu má předávat informace, kam posílá reporty, kdo naopak předává informace jemu. Bude prostě potřebovat mapu, síť, do které patří. Ale tu samotnou práci zná pravděpodobně velice dobře. Když jsem nastupovala do Hexagonu, tak moje šéfová seděla ve Švýcarsku, ale s tím, že už jsem nastupovala jako velice zkušená seniorní HR a ona mi zorganizovala přesně tohle. Já jsem věděla, kde sedí moji nejbližší spolupracovníci, co mi poskytnou, co mám poskytovat já jim, jaké standardní reporty mám kdy předávat, kdo mi poskytne základní zaškolení na využívání firemního softwaru a předpokládala, že takové věci jako nábor, training and development a podobně, že to umím. Takže jenom tu svoji znalost napasuju do toho firemního puzzle, zjistím si kontext, zjistím si pravidla a budu v souladu s nimi dělat, co umím. A ono to fungovalo. Protože ona mi poskytla kontext a já jsem doplnila do té krabičky, kterou ona mi dala, nebo do té mřížky, kterou ona mi nastavila, tak já jsem do ní doplnila obsah. V případě, že zaměstnanec zkušený není, budete potřebovat hodně pečlivý plán a hodně materiálů. A velice pečlivě musíte vybrat buddy, mentora. Musí to být někdo zkušený, protože nebude stačit, aby ten mentor, někdo, kdo se o nováčka stará, někdo, kdo s ním sdílí informace o tom, kde co najít, koho požádat, někdo, kdo je přidělený nováčkovi jako místo pro otázky. Někdo, na koho je alokovaná ta povinnost odpovídat nováčkovi na otázky, mít pro něj čas a někdo, kdo by ho neměl vyhánět z kanceláře a tvářit se otráveně, když se nováček zeptá. Ta úloha buddyho je důležitá ve všech případech. V případě zkušeného zaměstnance u toho buddyho stačí, když zaměstnanci vysvětlí, kdo co dělá, kam se obracet, s jakými dotazy, kde jsou tiskárny, kde je kafe a podobně. U buddyho pro zaměstnance, který není tolik zkušený, nemá tak dobrou kvalifikaci, to musí být skutečně někdo seniorní a někdo ochotný podílet se na růstu toho nového člověka. Ochotný sdílet i informace o profesi, nejenom o pracovním místě, nejenom o firmě. Pokud najímáte zaměstnance, který ať už je zkušený nebo neskušený, je velmi inteligentní,
pravděpodobně bude schopný se situaci strukturovat sám a bude se jenom ptát toho buddyho tam, kde si nebude vědět rady, tam, kde bude potřebovat korektiv zvnějšku. Pokud je to někdo, kdo ten intelekt, řekněme, až tolik při práci nepotřebuje, opět buddy bude muset být velmi trpělivý a bude potřebovat hodně času. Dá se předpokládat, že u zaměstnance, který pracuje na nějaké jednoduché, intelektuálně nenáročné pozici, bude třeba ty instrukce víc strukturovat, bude třeba je častěji opakovat, bude třeba častěji ověřovat porozumění a podobně. Tam by ten buddy měl být pedagogický talent. Pokud najímáte někoho, o kom víte, že je velmi pracovitý, velmi samostatný, velmi systematický, třeba jako je Míša Břehovská, která když dostane úkol, tak ho zaručeně splní a není třeba, aby u toho někdo kontroloval. Tak to myslím vážně, ty jsi schopná dokonce občas i zorganizovat mě, když se nezorganizuju sama, takže u tebe ta organizační zdatnost a pracovitost je prokazatelná, tak pokud je to taková Míša, ona se o sebe postará sama, dostane úkol a sama si najde cestu, aby ten úkol byl v daném termínu splněn. Pokud ten zaměstnanec je méně systematický, méně pracovitý a méně, řekněme, zodpovědný než Míša, třeba já, tak budete potřebovat nastavit silné kontrolní mechanismy, třeba Míšu. Někoho, kdo bude tomu zaměstnanci strukturu dávat, někomu, kdo mu bude připomínat, že se blíží termíny, že standardy jsou takovéhle a podobně. Zvažte v takovém případě, jestli nadřízený nepotřebuje podporu, nějaký mentoring nebo coaching, protože ten nadřízený bude muset být tou chybějící strukturou. A teď to nemyslím tak, že je to, řekněme, nedostatek toho zaměstnance nebo že jste udělali chybu ve výběru, ale existují celé profese, které se vyznačují, řekněme, spíš kreativitou a komunikativností než systematičností a zodpovědností vůči termínům. Takže pokud víte, že máte v onboardingu někoho, kdo patří právě tady k těm profesím, k těm, řekněme, spíš kreativním a spíš ležérním ve vztahu k termínům a podobně, tak je třeba ty manažery podporovat a připravovat na to, že si budou muset nastavit v rámci onboardingu nějaké milestones, nějaké kontrolní mechanismy a že budou muset tomu zaměstnanci věnovat víc pozornosti. Víc ověřovat, jestli pracuje na tom, co má, víc ověřovat, jestli náhodou ho nezaujalo něco jiného a kreativně se nevěnuje něčemu, co ho víc baví, ale není tak úplně důležité z pohledu onboardingu nebo z pohledu jeho úkolů a podobně. V online světě je ta kontrola těžší, než když se můžete v kanceláři nenápadně zeptat, jak to jde, ale pokud si manažer dobře nastaví třeba one to ones, budu o tom ještě mluvit, tak pokud si dobře nastaví manažer one to ones, tak i v případě zaměstnance, který má, řekněme, ležérní vztah k termínům nebo ležérní vztah k pravidlům, ten onboarding může probíhat úspěšně, pokud dostatečně podpoříte nadřízeného. Abych nemluvila pořád jenom já, a abychom slyšeli i jiné zkušenosti, než jenom zkušenosti z Mblu nebo moje zkušenosti, požádala jsem hosta, dámu, která minule přispěla spontánně k naší diskuzi, paní Denisu Ptáčkovou, aby se dneska k nám připojila a sdílela s námi svoji zkušenost. Slyšíme se, Deniso? Dobrý den, moc zdravím, zdravíme se, vidíme se. Super, já vás vidím, ano, máte opět ten krásný účes, vy zřejmě máte větší štěstí, buď to na kadeřníky, že vás před rokem dobře ostříhali, nebo šikovnější ruce. Děkuji, že jste se připojila, Deniso. Já vím, že vy díky Home Creditu máte obrovské zkušenosti s onboardingem. Vím, že pracujete v tom Home Creditu na vysoké pozici, takže máte ty zkušenosti skutečně rozsáhlé. Přemýšlím,
Asi jsem vás nepředstavila dostatečně důkladně. Je něco, co byste k tomu doplnila, kromě toho, že pracujete teď pro Home Credit na vysoké manažerské pozici a máte dlouholetou HR zkušenost? Ne, já myslím, že všechno teď jsme. Dobře. Už jsem se zmínila, že máte s online onboardingem bohaté zkušenosti díky tomu, že zodpovídáte za všechny ty země, které jsou červené na mapičce, to je několik časových pásem, koukám. To je velká challenge, pamatuju si z vlastní zkušenosti, že mít na starosti různá časová pásma skutečně není nic snadného. Jak se vám to stalo, že jste získala ty velké zkušenosti s onboardingem? Jak to přišlo? Maruško, já děkuji. Já právě přemýšlím, jestli vůbec tenhle čas mi dedikovat, protože myslím si, že jste řekla všechno, co jsem chtěla říct já. Aha, promiň, že jsem vám vystřílela náboje, ano. Ne, vůbec nic se nestalo. Já si potom dovolím za chvilku sdílet ještě obrazovku, až budu hovořit, abych mluvila konkrétně, protože ty vaše snídaně jsou hodně specifické, jsou hodně konkrétní a jsou hodně praktické. Tak bych chtěla tu linku držet taky. A představila jste mě naprosto správně, já v Home Creditu momentálně jsem na globální roli, kde mám na starosti talent acquisition, talent management a částečně L&D, částečně Compendent, takže ta role je trošku jako širší. A nicméně, abych vám zasadila trošku do kontextu, abyste věděli, o čem já vlastně hovořím, tak Home Credit jako takový je součástí PPF grupy, kde stejně jako O2, Cetin, Sotio, Škoda Transportation, Telenor a dalších x společností tvoříme jednu skupinu. A když se podíváme níže, tak je tam máme Home Credit skupinu, kde já sedím v Home Credit International, což je vlastně ten globální svět. Nás je opravdu malinko do 200 lidí, kde vlastně tvoříme to ozubené kolečko, které roztáčí potom všechny ty ostatní země. Takže to, co vy vidíte jako finální produkt v reklamě nebo kdekoliv v datártu jako Home Credit, tak my se k němu vlastně chováme stejně, jako když by to byla jakákoliv jiná země. To znamená, my jsme rozprostřeni po třech kontinentech v 10 zemích a ta majorita té naše operativy je v Asii. Tak to je jen jakoby kontext. Jak se nám to stalo? My jsme tím, že vlastně nabíráme, bych řekla, bez ohledu na hranice, to znamená, vezmeme kohokoliv, kamkoliv, kohokoliv, odkudkoliv a relokujeme ho vlastně do jakékoliv naší země, tak jsme se s onboardingem vzdáleným potýkali už před pandemií, protože lidi samozřejmě čekali na víza, které nevždy jsme je schopni ovlivnit, ale samozřejmě s pandemií se to umocnilo a já musím říct, že je vlastně úplně v podstatě jedno, jestli momentálně máme kanceláře na Praze 6 a člověk sedí na Praze 2, a nebo nabíráme někoho do Tianjinu, do Číny a ten kandidát sedí v Americe. Pro nás vlastně už se začínaly stírat ty rozdíly předtím, ale teď se to pouze umocnilo. A vy jste to, Maruško, velmi krásně řekla, tím, že my prostě potřebujeme, a Home Credit je opravdu dynamická firma, zaměřená na výsledky, potřebujeme, aby ten člověk nastoupil a začlenil se, adaptoval se velmi rychle a byl úspěšný, protože samozřejmě náklady nejenom na nábor, ale pak i na zaučování toho člověka jsou vysoké. V jakékoliv firmě, samozřejmě nejenom u nás. Tak jsme si řekli, že onboarding je pro nás vlastně hrozně důležitá záležitost a že si zaslouží globalizaci a standardizaci. Takže měla jsem na starosti krásný projekt a to je globální onboarding, kdy vlastně jsem si řekla, a vy jste to, Maruško, taky zmiňovala, že potřebujeme s tím kandidátem hovořit ještě před nástupem. U nás to bylo tak, nebo ve většině rekrutmentů i v Accenture jsem to zažila, kde jsem působila téměř 11 let, bylo, že rekrutment končí momentem, kdy se akceptuje nabídka. Pak je člověk v jakémsi váku a po dvouměsíční výpovědní lhůtě, která mu končí u bývalého zaměstnavatele, nastupuje do nové firmy a ty 2 měsíce se s ním vlastně v podstatě téměř nikdo nebaví. Takže vy vlastně jako kandidát čekáte v nějakém váku, modlíte se, aby na vás někdo za 2 měsíce nezapomněl. A pokud máte konkurenční doložky, tak je to 6 měsíců a plus. A pokud čekáte na víza, tak to může být taky 6, 9, 12 měsíců. Což je velmi dlouhá doba pro toho člověka, když žije v nejistotě vlastně nového zaměstnání.
Takže jsem si řekla, pojďme to udělat vlastně trošku jinak a pojďme se s těmi lidmi bavit ještě dříve, než nastane tahle situace. Já doufám, že vidíte v průběhu ano. už mou obrazovku. Ano, vidím vaši Skvěle, děkuji. My tomu říkáme pre-onboarding. A protože jsem říkala, že bych to chtěla držet konkrétně, tak já bych vám ukázala všechny ty kroky, které děláme v rámci pre-onboardingu, ještě než ten kandidát nastoupí. Ty časové údaje, které tam vidíte, tak jsou individuální a řešíme to podle nástupu toho člověka. Já třeba osobně mám na starosti nástupy CEO našich dozemí a potom EXCO Executive Committee do našich zemí, kde velmi úzce spolupracujeme s lokálními týmy, tak aby všechno proběhlo hladce. A stále teďka předpokládáme, že ten člověk je někde ve své zemi. Já vám pak řeknu určitě konkrétní příklad, kde jsme měli člověka, který nastupoval na roli Chief Risk Officer do Indie, ale bohužel nám zůstal viset v Singapuru. Takže já vám potom řeknu ten konkrétní příklad. Tak, tady vidíte nějaký ten časový údaj, předpokládáme, že to jsou 2 měsíce před nástupem, ale i když počítáme s tím, že ten člověk má třeba 6 měsíců do nástupu, tak i v průběhu té doby ten rekrutor, který ho provázel tím výběrovým procesem, je s ním v kontaktu. My to máme na základě těch osobních vazeb. Nedáváme, pokud jsou vysoké pozice, tak to nedáváme do oddělení operations nebo oddělení onboardingu, který máme taky v rámci některých zemí, když máme velké množství nástupů. Jako třeba v Číně jsme ještě před rokem hajrovali 5 000 až 8 000 lidí každý měsíc, což je velké množství na samozřejmě HR oddělení a měli jsme tam přímo onboardingové oddělení. Tak, jenom abych uvedla do kontextu, máme to všechno velmi personalizované, takže tady vidíte našeho nového markeťáka do Kazachstánu, kdy on tam má už to svoje jméno, máme tady overview o home creditu jako takovém, vidíte tady informace o zemích, vidíte tady informace o lidech, kolik nás je celosvětově. Takže ta logika je dát mu vlastně nejdříve informace o té grupě, o té PPFčí grupě, o té home credití grupě a potom vlastně to zužujeme na tu zemi a zužijeme to i na ty lidi. Takže to je ta logika daná zatím. Tady vidíte nějaké informace, jak funguje náš biznisový model, na co se zaměřujeme, že jsme taky samozřejmě responsibilní, co se týče sociálních komunit, takže CSR. A vidíte tam vlastně strukturu toho té PPFky, vidíte tam samozřejmě všechny naše hlavní shareholdery, vidíte tam firmy, které patří do té PPF skupiny. A to dostane jako jeden informační balíček. Potom se samozřejmě na chviličku odmlčíme, protože předpokládáme, že ten člověk ještě pracuje, tak abychom ho úplně nezahltili. A vracíme se k němu měsíc před nástupem, plus minus, opět to záleží na roli. A tam už mu představujeme home credit jako skupinu, protože předtím, jak jsem říkala, to byla PPF a teď je to home creditní skupina. Opět je to velmi, velmi personalizované, i v průběhu tam potom má svá jména, tady má informace o home creditu jako takovém, samozřejmě tam jsou nějaké studijní materiály. A tady máme samozřejmě report 2019, a teďka nám vychází report 2020, takže ta stinná stránka toho je, že to neustále musíme aktualizovat. A další stinná stránka v uvozovkách, kterou potom já řeknu za chviličku, je opět customizace. Tady máme detaily ohledně zemí, opět připomenutí, že vlastně jsme jedna velká skupina, protože samozřejmě ten materiál, který šel předtím, tak šel nějaký časový údaj před. Vy jste to říkala taky, my tam dáváme i virtuální tour po PPFC, aby viděli, jak vypadá vlastně ten globální svět. Máme tady nějaké naše DNA a leadership quality, na které se zaměřujeme, které jsou pro nás důležité. A tady je ta druhá stěná stránka, že my to šijeme na míru každému tomu člověku. Samozřejmě pokud nastupuje do seniorního leadershipu, neděláme to pro každého zaměstnance, bohužel, velmi bychom rádi, ale nedá se to. Tady máme informace o našem GEXku, to znamená o našem globálním EXku, který se skládá, lidi se skládají z velkého top managementu a z top managementu ze zemí, je to takový mix. A pak tam máme informace o tom týmu. Vy jste to říkala, ksichtovník. My ksichtovník úplně nemáme, ale je to dost podobné. A máme tady informace a každý ten, a já to mám v PDFku, takže vy to nevidíte, ale samozřejmě každý proklik i zde nahoře máme proklik na LinkedIn profil, kde si ten člověk může projít. A tady to máme schované pod tím jménem, kde si ten člověk opět může projít detailně informace o svých kolezích.
Opět říkám, stejná stránka věci je, že tohle je plně customizované, lidi samozřejmě přichází, odchází a tohle je třeba na marketing, to znamená, že pak to děláme na všechny ty funkce zvlášť. Dělám to já a můj mini tým a já mám tým, který sedí částečně tady v Praze a částečně v Hongkongu, takže je to pro nás taky velká časová dotace, je to pro nás bohužel administrativa, ale je to strašně důležité. A i já ke konci dne si prostě sednu a dávám tam ty fotky, pokud samozřejmě někteří z mého týmu jsou zahlceni jinými prioritami. A pak už máme tu konkrétní agendu, tam je to velká spolupráce nás jako globálu se zeměmi a je to velká časová dotace, protože se všemi těmi lidmi, které my mu představujeme, mimo taky naplánováváme první dny u nás. Takže si umíte představit, pokud se podíváme zpětně, že je tady 16 lidí, tak se všemi těmi 16 lidmi, kteří jsou vlastně jeho kolegové v tom oddělení, mu plánujeme setkání, ale plánujeme mu setkání i s tím globálním exkem. Protože chápem, že i pro ty lokální týmy to je jakoby velký časový, velká časová útrata. A chceme ale zároveň, aby to vypadalo profesionálně, tak z globálu jsem jim vytvořila šablonu. Takže opět je to velmi customizované, zase máme připomenutí, kde jsme, co děláme. A pak je tady ta agenda, kdy oni mají předpřipravenou jako template, do kterého vlastně potom zasazují ty lidi, který já jim tam dodám. Musím říct, že náš group CEO Jean Pascal je velmi aktivní a chce se potkávat s těmi lidmi. Takže pokud to jsou lidi opravdu do top managementu, do zemí, tak on si ten čas udělá a chce se s nimi potkat minimálně na hodinu v začátku a potom po třech týdnech opět si zkontrolovat, jak se tomu člověku daří. Opět, vy jste to taky říkala, je to i na těch manažerech, je to velká časová dotace od nich. A my jsme tady ti, kteří je mají podporovat. Takže ta agenda je vytvořená a poslaná potom tomu člověku. Zase tam máme nakonec připomenutí nějakých našich core values. A když ten člověk nastoupí, tak samozřejmě už můžeme dát víc. Tohle všechno byly vlastně veřejné informace. Informace dostupné všude na webu. Pokud ten člověk by chtěl, tak si je dohledal, ale my mu to je konsolidujeme. První den už tam jsou informace úplně konkrétní, pouze s jeho personalizovanými přístupy. Takže tady vidíte, kde všude jsme přítomní, máme tam blogy, máme tam intranety, takže on už má potom přístup i na globální intranet, kde vlastně ho odkazujeme tady na přímo onboardingovou stránku. A máme tam opět připomenutí, jak operujeme, co je naše DNA, opět důležité body. Takže toť je v rychlosti, nebo asi úplně ne v rychlosti, ale toť je konkrétně, jak vlastně připravujeme toho člověka na ten onboarding a na ten první den a vlastně ten první, řekněme měsíc života toho člověka, protože ta agenda je samozřejmě rozsáhlá. Ještě jsem vám slíbila, Maruško, než vám dám ještě zpátky slovo, slíbila jsem vám ještě konkrétní příklad našeho CRO, našeho Chief Risk Officera. A tam to bylo velmi hezké, protože tam byla velmi úzká spolupráce mezi globálem a lokálem a protože jsme toho člověka opravdu chtěli a chtěli jsme, aby už začal opravdu jako konkrétně pracovat, tak jsme zorganizovali kurýra z Indie do Singapuru, který vezl laptop, veškerou techniku, včetně externího monitoru, klávesnice, aby ten člověk opravdu měl veškeré pohodlí, které potřebuje k práci. A vezli jsme mu tam jeho oblíbený snack, který jsme se dozvěděli, že má rád při pohovoru a ještě jsme mu dali knížku od Michaela Watkinse Your First 90 Days in a Job, aby samozřejmě si mohl prostudovat. A musím říct, že ta odezva byla úžasná, protože kurýr dovezl včas a ještě jsme to naplánovali, takže jsem já a HR a ředitel byl na callu, když zrovna ten kurýr, to bylo teda v sobotu, velmi brzo ráno, když ten kurýr vcházel k němu do bytu. Bylo to úplně skvěle zorganizované, ale samozřejmě je to jako kréma de la kréma, což si můžeme dovolit pouze u částí těch lidí a samozřejmě ne u každého toho zaměstnance. Na druhou stranu u top manažera nebo u hodně, hodně důležitého člověka v rámci komunikace ve firmě se ta investice určitě vyplatí a taky ta odezva je výraznější nebo zasáhne víc lidí. Vy investujete do člověka, který potom dál přesouvá ty pozitivní emoce a sdílí tenhle ten styl chování, takže tam ten dosah je obrovský.
u ostatních předpokládám, že kytka na stole nebo obrázek květiny do mailu. Asi to zvládne taky. Ale mě samotnou taky moc potěšilo, když jsem nastupovala do práce a nastupovala jsem za svůj život asi 5krát a jenom ve 2 případech v Emblu a v Hexagonu jsem našla na stole kytku. To je něco úžasného. Prostě přijdete do práce a tam kromě počítače a diáře je kytka. Takže chápu, že někoho, komu jste poslali kurýrem jeho oblíbený snack, to muselo prostě úplně dostat a ten člověk asi neuteče. Ten asi bude držet jako klíště. My ještě u ostatních zaměstnanců to máme dost podobné, že když přijdete do práce, tak už tam máte to byl vždycky můj sen a konečně se mi to podařilo i přesvědčit IT oddělení a omlouvám se za tu upřímnost, ale jak u bývalého zaměstnavatele, tak i nyní jsme prostě bojovali s tím, že nám IT nechtělo dát počítač, ten fyzický laptop, dokud ten člověk nemá přístupy. A mě se teda podařilo je přesvědčit, já prostě chci ten wow efekt. Takže když vy, Maruško, byste k nám nastupovala, tak přijdete, my máme v HR a v některých dalších oddělení máme kanceláře, takže máte tu svoji jmenovku na té kanceláři. Vejdete na to svoje pracovní místo, máte tam to svoje místo, máte tam laptop, máte tam samozřejmě veškeré tušky a kancelářské potřeby, máte tam zápisník, propisky a tak dále, je tam i kytka a je tam i welcome note většinou ode mě, protože já pak ty lidi takhle hajruju nebo s nima jsem v kontaktu ještě předtím a potom od našeho group CEO. Máme tam jako welcome kartičku. Myslím si, že to je prostě, že to dělá ten rozdíl. Ano, přesně tak, to dělá ten rozdíl. To dělá ze zaměstnance loajálního a motivovaného zaměstnance. Tereza se hlásila s dotazem. Terezo, posloucháme, pokud se chcete nevědět. Dobrý den, já se jmenuji Tereza Svatková, jsem taky vlastně na Global Talent Acquisition pozici v jedné mezinárodní výrobní společnosti a my teď aktuálně právě pracujeme na implementaci jakoby nějakého právě toho onboardingu, nějaké standardizaci globálně. A jedeme taky na ten pre-onboarding samozřejmě, jo. Je to jedna z věcí, která je teď jako extrémně důležitá, když tam core chybí ten osobní kontakt, že jo, v mnoha případech. A já jsem se jenom chtěla zeptat, Deniso, ten váš pre-onboarding, který jste prezentovala, jakou formou jakoby to máte? Jestli to je jako webovka, nebo jestli ty lidi mají nějaký jako login na to? A jestli jste třeba řešili i jazykové bariéry? Protože my už jakoby něco máme, ale máme to jenom anglicky. A samozřejmě pro spoustu jakoby zemí, třeba příklad Čína, tak spoustu těch lidí prostě anglicky neumí. Takže jak třeba řešíte tohle? Vy jste zmínila, že máte i ten Hongkong na starosti, takže předpokládám, že čelíte podobným výzvám. Tak by mě zajímalo, jak jste to řešili. Terezo, já moc děkuju za dotaz a moc ráda vás poznávám. My nemáme super fancy aplikace. Home Credit jede velmi stylem zdravého rozumu a nutných potřeb, takže bohužel nemáme žádné skvělé aplikace, které by zatím, je to ve vývoji, abych teda byla upřímná. Až to bude vyvinuté, tak my budeme mít aplikaci na onboarding, kdy ten člověk vlastně nejenom v průběhu toho výběrového řízení bude mít svůj login, ale potom samozřejmě přejde do toho módu už jsem váš čekající zaměstnanec a tam mu budeme na mobil posílat informace, ale tam ještě nejsme. Takže asi vás zklamu, Terko, ale jedeme pouze to, co jste viděla, tak to je konkrétní příklad a je to vlastně jedna prezentace nebo vlastně PDF, které já jsem dala do jednoho, ale jsou to PDF a jsou to e-maily a jsou to cally pro toho člověka, telefonáty, pardon, pro toho člověka. A je to v angličtině pro ten top management, a potom pro ty řadové zaměstnance, protože si myslím, že i oni si samozřejmě zaslouží informace stejného obsahu, tak to překládají lokální týmy do lokálního jazyka. Ale stará dobrá prezentace a e-mail. Děkuji moc za odpověď. Jenom se ještě teda zeptám, co se týče těch prezentací a lokálního jazyka. Samozřejmě zase, jo, řešíme to, že tam chceme dávat organizační strukturu a kontakty. A jak říkáte, musí se to pořád updateovat, že jo, protože se to často mění. Máte nějakou kontrolu nad tím, že se to pak fakt updateuje i lokálně, že se to potom jako někde nezamrzne a nezůstane tam 2 roky stará verze, která se pak těm lidem v určitých lokalitách dává, nebo to máte řešeno nějak centrálně? Úplně nevím, jestli vás tím potěším, ale máme. To, co jste viděli, tak je pouze jako by ta
poslední část našeho globálního procesu, který se vztahuje na talent acquisition. Takže my v rámci talent acquisition máme i ten onboarding. A děláme, bohužel, a teď já opravdu říkám bohužel, důvěřuj, ale prověřuj. A asi víte, kam já tím mířím. Je to tak, že třeba u těch onboardingových agent, kde jsou ty kontakty na ty naše zaměstnance a potom ta agenda jako taková, tak ji bohužel chceme vidět před nástupem. Teď zase opět hovořím o těchto pozicích, protože samozřejmě i ten řadový zaměstnanec si zaslouží vědět, kdo je jeho top, top management, tak tam bohužel chceme vidět ty, ty informace před nástupem. Takže kontrola. OK, no, tak jsem to čekala dobře. Super, díky moc. A vy asi víte, kam, kam já tím mířím, protože zvlášť u v těch asijských zemích velmi často se stává, že nám ty dokumenty zamrznou a aby tě na to dedikované oddělení, tak úplně nemají ten přesah toho, že by se to mělo nějakým stylem updateovat. Jo, řešíme to samé, takže dobře, děkuji moc. Lidně mě kontaktujte napřímo, ráda se s vámi o tom popovídám. Budu ráda, díky. Díky. Taky, děkuju. Děkujeme za dotaz. Pokud máte dotazy, tak určitě pokládejte je v průběhu. Budeme moc rádi to oživení a ta dynamika, kterou do toho vnáší další lidi, je, je naprosto úžasný a já si toho moc cením, že jste ochotní s námi sdílet svoje zkušenosti, svoje názory. Deniso, vy jste krásně popsala roli HR v tom všem. Myslím si, že to bylo úplně vzorový, jak vlastně HR by mělo postupovat. Jak vnímáte roli přímého nadřízeného v rámci onboardingu? Co ten by tam měl podle vás dělat? Maruško, vnímám ji úplně stejně, jako vy vnímáte vy, že my jsme ti, kteří přichází z těby nápady, z těby tůly, ale on je bohužel potom už ten exekutivec. Manažer musí být v kontaktu s tím svým člověkem. Pokud tam má samozřejmě nováčka, tak o to víc. A vy jste to zmiňovala taky, mentora, buddyho, to jsou skvělé metody, jak toho člověka zasadit do kontextu, aniž by se cítil nějakým stylem nekomfortně, že se musí ptát svého šéfa na některé informace, které jsou vlastně základní. Ale ten přímý nadřízený tam hraje nezastupitelnou roli. A my tam máme i v rámci těch touchpointů, které já jsem zmiňovala a neříkala jsem to, tak tam máme telefonáty manažera s tím svým člověkem i před tím nástupem. Není to bohužel samovolné, velmi ráda bych, aby tomu tak bylo, ale je to o tom, že rekrutor řekne tomu manažerovi, hele, za 2 týdny, 2 měsíce ti nastupuje člověk, zavolej mu, napiš mu SMSku, jak se má. Jděte na kafe, to bylo předtím, teď už bohužel to zase tak nemáme. Ale až zase se k tomu vrátíme, ale aspoň zavolej mu, zeptej se ho, jak se má, řekni mu, že se na něj těšíme. Takže tam ten kontakt je taky ještě v rámci toho pre-onboardingu a potom a v rámci toho onboardingu je to samozřejmě na tom manažerovi, aby byl co nejvíc v kontaktu s tím člověkem. A Maruško, vy jste to říkala, ten člověk, a přesně krásný příklad s tou květinou, ten člověk prostě bohužel není schopen, bohužel jenom dostává informace pasivně, které mu někdo pošle, není schopen si je nějakým stylem načerpat z jiných zdrojů. Je to takový ten pasivní čekatel a ten manažer tamhle hraje nezastupitelnou roli. Já bych ještě k tomu řekla ten tým, protože ten manažer nemusí být sám, kdo je v kontaktu s tím člověkem, ale naplánovat si týmové meetingy. My třeba teďka je máme taky, říkala jsem, že já mám svůj tým Praha, Hongkong, ale pak mám ještě svůj tým každého ředitele talent acquisition, talent management v zemi, vlastně reportuje taky mě a máme týmové meetingy a setkávají se i mimo mě, jako beze mě, což si myslím, že je taky strašně důležitý, aby ten tým se potkával bez toho šéfa. Rozumím, ano. Vytvořit tu síť, kterou můžou protékat informace na co nejvíc úrovních, to dává smysl. To určitě pomůže. Kdybyste měla vybrat jednu nebo dvě nejdůležitější věci, na co je třeba si obzvlášť dát pozor, když chcete, aby ten online onboarding byl úspěšný? Já bych řekla synchronizace, ať už HR versus manažer, ať už globál versus lokál.
kdokoliv, kdo do toho procesu vstupuje, tam musí vstupovat strukturovaně. A druhá věc je komunikace. Asi jsem vás úplně nepřekvapila, ale řekla bych komunikace a zase opět všemi možnými kanály, ale synchronizovaně, strukturovaně, aby ten člověk neměl chaos v informacích a neměl samozřejmě dojem, že kdo si zrovna vzpomněl, tak mu volá. Ano, ano. Ta synchronizace, ta je nesmírně důležitá, protože když si vzpomenu na svoje vlastní pocity, když jsem nastupovala do nového zaměstnání, je to trošku jako když jde dítě poprvé do školy, neví, co ho tam čeká, ale pokud už zná paní učitelku, pokud už má učebnice a pokud dostává informace o tom ze všech stran, pokud možno podobné a uklidňující, tak je to mnohem příjemnější start, než když je to, jak vy říkáte, nahodile tu a tam něco přistane na stole a nový zaměstnanče udělej si systém v hlavě sám. Ta synchronizace, to je určitě nesmírně důležitá věc. A děkuju, že jste ji zmínila, protože mě by to asi nenapadlo totiž. Tím, že jsem na ní vždycky byla zvyklá, že ať už třeba v tom hexagonu nebo v emblu, že to všechno probíhalo synchronizovaně, tak by mě asi nenapadlo to zdůraznit, takže moc děkuju. Děkuju. A děkuju i za váš vstup do dnešní snídaně. Pokud je tu někdo, kdo by se chtěl na něco zeptat nebo sdílet svoji zkušenost, případně polemizovat. Nikdo se nehlásí, ale já stejně doufám, Deniso, že s námi zůstanete do konce pro případ, že by došlo na nějakou diskuzi, u které by váš názor mohl přispět nebo u které by váš názor byl důležitý. A moc děkuju, že jste si na nás udělala čas, vím, že ho moc nemáte a že v tuhle tu chvíli vaši podřízení v různých časových pásmech asi zuří, že se jim šéfová nevěnuje. O to víc si toho vážím. Děkuju, Deniso. Já moc děkuju, Maruško, za pozvání, bylo mi ctí a určitě já vám sem hodím link na můj LinkedIn profil, tak klidně se mnou můžete kdokoliv propojit a můžeme polemizovat nebo ráda si poslechnu taky vaše názory na to a jak vlastně onboarding vypadá u vás ve firmě. Maruško, ještě jednou moc děkuju. Já děkuju. Děkuju a budu ráda, když s námi zůstanete do konce. Přistávám. Tak a já se teď vrátím prezentaci zhruba do místa, kde jsme skončili. To, co vlastně říkala Denisa, je věc, která hodně závisí na softwaru. A součástí toho onboardingu nutně musí být zvlášť teď, nebo v případě tak mezinárodní firmy, jako je Denisin zaměstnavatel, jako je Home Credit, tak je seznámit nováčky co nejdřív s používaným softwarem. Případně určitým IT guru, někoho trpělivého, laskavého, někoho, kdo je provede různými firemními aplikacemi, platformami. V případě toho softwaru, pokud zrovna nemáte proti sobě někoho, kdo je digital native a ještě navíc nadšený do technologií, školte pomalu, postupně, často opakujte. Poskytujte nahrávky školení a prezentace. Pro člověka, který přichází třeba z úplně jiného prostředí, byl zvyklý na na jiné důležité platformy, kdo byl zvyklý třeba všechno nacházet SAPu nebo v nějakém jiném programu, tak je důležité, aby věděl, kde najde klíčové informace a klíčové kontakty teď. Nepředpokládejte, že ten zaměstnanec ví, jak používat Teamsy například. To, že je něco pro vás standard, neznamená, že je to standard ve firmě, odkud zaměstnanec přichází. Já si vzpomínám nedávno, jsem potřebovala propojit na nějakém jednání dámu s jedním klientem a ta dáma, velice inteligentní, velice kultivovaná dáma, se nepřipojila, protože neznala Teamsy. Ona byla přesvědčená, že je zná, ale ona uměla telefonovat. Nepřipojovala se nikdy předtím ke schůzce. Já jsem předpokládala, že to umí, protože jsme si telefonovali. Neuměla.
předpokládat něco je nesmírně nebezpečné. Vždycky si to ověřte a snažte se radši dvakrát proškolit to, co je v rámci toho softwaru třeba. Nespoléhejte v tomhle tom na e-learningy. E-learning je fajn věc, je to skvělý kanál, ale jako zdroj informací není dokonalý. Nikdo z nás by asi nechtěl, aby mu vrtal zub zubař, který se vzdělával pouze e-learningem. Takže nepředpokládejte ani u svých zaměstnanců, že všechno zvládnou díky e-learningu. Skutečně v tomhle případě je třeba, aby zaměstnanci se softwarem firemním spřátelili co nejdřív. Je to ten kohoutek, kterým protékají nebo taky neprotékají informace. Další věc, kterou potřebujete, potřebujete těm zaměstnancům sdělit, jsou firemní pravidla, hlavně pravidla komunikace. V tuhle tu chvíli jsou pravidla komunikace naprosto klíčová. Je třeba připravit pro zaměstnance něco jako komunikační plán, kde najdou informace. O tom mluvila Denisa, když ukazovala, jak zaměstnanci dostávají informace o klíčových členech managementu nebo organizační strukturu, DNA firmy. Ale taky, jak rychle oni by měli reagovat. Dokdy a na co by měli reagovat. Co zaměstnanci musí předávat ostatním, jaké reporty a dokdy zpracovávat. Ten nováček by měl vědět, kdo závisí na informacích od něj a jakým způsobem a kdy mu je musí předat. A stejně tak, kdo poskytne a kdy informace jemu a jak rychle má reagovat na jednotlivé platformy. Konkrétně ten komunikační plán může třeba obsahovat věci, jakože na e-mail se odpovídá do 24 hodin nejpozději, na SMS-ku nebo na WhatsApp se odpovídá okamžitě, v Teamsech se odpovídá, já nevím, do hodiny, do dvou, to může mít firma nastavené různě, ale ti zaměstnanci by to měli vědět, aby zbytečně na začátku nepůsobily konflikty tím, že někomu neposkytnou informace nebo někomu nezdvořile, rádoby nezdvořile neodpovědí, ale oni prostě nevědí, že ve firmě se považuje za standard to, co je předepsáno. Protože přicházejí z jiného prostředí, kde to třeba bylo jinak a to neznamená, že to bylo špatně. Všechny důležité informace duplikujte. Já o tom mluvím velmi často. Duplikujte informace. Jsou lepší dva kohoutky s vodou, než jeden kohoutek s vodou. Pořád musíme myslet na to, že neprší, že půda vyschla. To informační pole, které existuje v kanceláři, najednou není. Všechny podklady, které jsou důležité, je třeba posílat písemně, link, e-mail s prezentací, jak se zmínila Denisa, plus ještě vysvětlovat, ověřovat pochopení. To, co je klíčové, skutečně je třeba ověřovat a vysvětlovat. Zároveň tím i buduje ten manažer vztah, nebo buddy, nebo ten, kdo se o to stará, buduje vztah s novým zaměstnancem. Povzbuzujte ty své nováčky, ať si živá online školení nahrávají, ať se k tomu můžou vracet. A samozřejmě nesmíme zapomínat i na povinná školení typu bezpečnost práce, IT bezpečnost PO, protože i když zaměstnanci pracují na home officeu, tak to neznamená, že by neměli dodržovat bezpečnost práce a bezpečnost dat je na home officeu kritická, protože zabezpečení dat s přístupem z domácího počítače samozřejmě může pokulhávat dost výrazně za tím, na co jsme zvyklí v kancelářích. Informujte zaměstnance o kontextu. Už jsem se zmínila o tom, kdo poskytuje informace, kdo očekává informace. To je nesmírně důležité pro budování vztahu hned od začátku. Zaměstnanec, který nastoupí a neposkytuje ostatním informace, protože neví, že to má dělat, si zbytečně s nimi nastaví konfliktní vztah nebo zbytečně proti sobě popudí kolegy, protože jim komplikuje život. Ale on je v tom nevinně, on to třeba jenom neví, že to má dělat, že je to třeba. Nový zaměstnanec by měl vědět, kdo závisí na jeho výsledcích a informacích. Kde v té řadě, kde v tom procesu, ať už výrobním nebo intelektuálním, kde v tom procesu je, kdo na něm závisí, na kom závisí on. Denisa se zmínila o tom, že informace o týmu, týmových poradách, je třeba s těmi zaměstnanci sdílet.
Tohle to je všechno, co vlastně ti zaměstnanci potřebují. Znát kontext, vědět, co se od nich očekává a pomoci se zorientovat v tom, co mají teď dělat jinak, protože přichází s nějakými návyky, které my v rámci toho onboardingu potřebujeme změnit. Ty návyky se mění celkem snadno, když sedí člověk v kanceláři a když může odpozorovat od ostatních, jak se chovají. Mění se ovšem podstatně hůř, pokud sedí sám doma na home officeu a nemůže odpozorovat, co je jinak. Pak má tendenci udržovat si návyky z dřívějšího pracoviště, které třeba právě ve vaší firmě vyhovovat nemusí. Jak už avizovala Míša, máme dnes naplánované dva hosty. Druhý host je moje kolegyně Martina Knopová. Martina Knopová je ve firmě Emblu čtvrtý rok, začínala u nás jako research konzultant a postupně se vypracovala na pozici HR partnera, na které teď právě pracuje, ale zároveň má u nás na starosti i happiness. Je jedna ze dvou happiness manažerek u nás ve firmě a má na starosti induction training. To, o čem jsme doteď mluvili, se týkalo hlavně organizace práce, začleňování do týmu a podobně. Týkalo se induction celkově, ale v rámci onboardingu je třeba zaměstnancům posunout i informace o jejich práci. Dostat je vlastně znalostně na podobnou úroveň, jako mají ostatní zaměstnanci, postarat se, aby ten nováček měl potřebné penzum znalostí. Jestli si vzpomínáte na začátku, když jste mluvila o tom, že snadná role je tam, kde, nebo snadné to je tam, kde nabíráte zkušené zaměstnance, nejde vždycky najmout zaměstnance, kteří tu práci znají, někdy najímáte zaměstnance, kteří jsou juniornější, nebo i cíleně nabíráte zaměstnance, kteří jsou juniornější, abyste si je mohli přizpůsobit. A pak samozřejmě ten induction training nebo nějaké úvodní školení je o to důležitější. Poprosila jsem proto Martinu, aby se k nám dneska připojila a aby s námi sdílela, řekněme, svoje zkušenosti nebo svoje znalosti tím, že je zodpovědná za induction u nás v Emblu, tak o tom ví výrazně víc než já. Martino, slyšíme se? Tak já slyším, Maruško, doufám, že i obou straně. Já tě slyším i vidím, Martinu. Super, moc krát děkuji, že jsi na nás už našla čas. Mohla by si prosím tě stručně popsat, jak vypadá to úvodní zaškolení induction training u nás v Emblu? Určitě, děkuji každopádně za představení a úvod, Maruško. Já bych vás tady ráda obecně seznámila s tím, jak to funguje u nás. Jak už Maruška řekla, tak my jsme schopni nabrat i člověka bez předchozích zkušeností v personalistice, což je právě třeba můj případ. Máme tady teda induction program, takovou formu zaškolení, kde vlastně seznamujeme nové kolegy tak nějak celkově se společností obecně, jak tady fungujeme, celkově informace teda o společnosti i z historického hlediska, jaké tady máme zvyklosti, ale samozřejmě i čemu se věnuje každý z kolegů. Jo, seznamujeme tady s náplněmi práce, ale i zároveň třeba jak se orientovat ve složkách na našem disku a podobně. Dále je to samozřejmě už více, co se týká té konkrétní práce, to znamená práce s naší databází a ostatními pracovními portály, jak komunikovat s kandidáty a dále všechno prostě, co s tou personalistikou, konkrétně i s náborem souvisí. Ten induction program má vlastně vždycky dvě části, teoretickou a workshopovou. Školitelé se střídají, hlavně tady tím provázím já, určitě co se týče hodně těch teoretických částí. Ty workshopové mají na starosti více kolegové, aby byli začleněni všichni z firmy nebo co možno nejvíce lidí a zároveň, aby se právě ten nováček seznámil takhle i v rámci toho inductionu s dalšími kolegy. Ta témata jsou rozdělená vlastně podle oblasti zájmu, takže každý si vybral, co je mu nejbližší. Probíhá to zhruba po dobu 9 týdnů. Je to vždycky 3x týdně po nějakých 2 hodinách.
Každé téma vždycky pak na konci ověřujeme, zda to bylo dobře proškolené, zda to účastník i dobře pochopil. V půlce toho induction programu je takové hodnocení, abychom zajistili, že to zaškolení každému takhle vyhovuje. Obecně i zda a jak je spokojený u nás v MBLU. A to je takový základ. A pak samozřejmě, když k nám nastupuje už někdo zkušenější, tak máme takovou nadstavbu toho induction programu pro HR partnery, kde už je zase více zaměření na account management, zvládání pohovorů a podobně. Takže to máme vždycky přizpůsobené jak časově, tak vždycky i na konkrétní roli. Moc děkuju, Martino. Já se potom ještě vrátím, ty jsi zmínila spokojenost s tím inductionem nebo s tím onboardingem, tak se potom ještě k tomu vrátíme a zeptáme se Míši, jak dopadlo hlasování. Ale než se k tomu, Martino, vrátíme, tak jak si to popsala, si vzpomínám, že když jsem nastupovala já, tak jsem to taky absolvovala. Tenkrát to měla, myslím, na starosti ještě Monika. Monika, ano, takže, ale nepochybuju o tom, že od té doby se to ještě posunulo dál a ještě jste tam implementovali další zajímavé věci. Nicméně, když jsem nastupovala já, tak to bylo face to face. A kdyby teď nastoupil do MBLU někdo nový, jakože se to chystá, co z našeho induction tréninku by šlo provést online? Jak to překlopíš do online podoby, Martina? Tak jak jsi říkala, už se nás to konkrétně týká. Vlastně my tady preferujeme ten osobní kontakt, ale v podstatě celý induction program lze vzít a překlopit do online, protože vlastně materiály máme písemně, každý dostane první den vlastně skripta pro ten induction. Každopádně všechno je i v prezentacích, samozřejmě můžeme setkávat takhle i přes Teams, takže vlastně celé to zaškolení lze udělat online. My se to snažíme mít fyzicky vlastně jako určitě konkrétně kvůli tedy vlastně té naší firmní atmosféře, abychom tady zachovali tu atmosféru, která je tady vlastně doteď ještě, a při těch vlastně nováčcích nebo nově nastoupivších je to teď samozřejmě složitější, ale každopádně, když je více účastníků, to znamená dva a více, tak vlastně ta osobní forma je určitě interaktivnější, lidé se více ptají, více reagují a zároveň teda při té osobní formě mají možnost vlastně potkat se právě s těmi různými kolegy. Ono je to něco jiného, když pak mluvíte jenom takhle online na nějakou hlavu, a nebo když se potkáváte osobně a zároveň samozřejmě více nacítí tu firemní atmosféru, jak už jsem říkala. Ano, rozumím. I já mám radši školení face to face pro budování vztahu. Je to samozřejmě jednodušší, když se ti lidi potkají fyzicky v jedné místnosti. Nicméně já jsem ocenila, když teď Kamil oznamoval, že nám bude nastupovat nová kolegyně, že tam byl rovnou odkaz na její LinkedIn. Ne, že bych si ho nedokázala najít, ale bylo to takový milý připomenutí. Nastupuje nový kolega, najděte si ho na LinkedInu, propojte se s ním, přivítejte ho, aby se cítil jako někdo, kdo přichází mezi lidi, co už se na něj těší a co jsou připraveni ho uvítat, aby nešel do cizího prostředí. Takže ano, jsem ráda, že to máš takhle naplánované, že máš jasno ohledně online onboardingu. Možná se k některým částem školení připojím, protože třeba s Jaremkou jsem dávno zapomněla, jak funguje, takže neuškodí, když si to zopakuju. Není problém. Děkuju, Martino, a děkuju i za tvoje dnešní vystoupení, za to, že jsi nám věnovala čas. A jestli nás slyšíš, Míšo, jak dopadlo hlasování? Ano, slyším, takže hlasování dopadlo tak, že 47% zjišťuje systematicky, jak jsou nováčci spokojeni s úrovním onboardingu. Spíše namátkově je to 42%. A těch zbývajících 10 je rozděleno přesně po 5%. Rádi bychom, ale není na to teď čas, a dalších 5% je ne. Teďka se nám ještě zvedlo, někdo nám zahlasoval na 50%, takže polovina ano, systematicky zjišťuje.
To je vynikající výsledek. Vynikající, já si taky říkám. No, já jsem čekala, že mnohem víc bude hlasů, rádi bychom, ale není na to čas, protože testujeme. Takže tohle je skutečně vynikající výsledek, protože ty části, které vypadají relativně snadně, snadné, to znamená stanovit očekávání, stanovit cíle na zkušební lhůtu a zjišťovat si zpětnou vazbu, úspěšnost toho programu. Nejenom to, jestli ti zaměstnanci přežijí, ale i to, jestli jsou spokojení, jestli jim vyhovoval ten induction, jestli dostali informace, které potřebovali. Ono to vypadá snadně, ale zas tak snadné to není. Vyžaduje to systematický přístup, zvlášť v případě velkých firm to vyžaduje čas, o kterém mluvila Denisa, že velká časová dotace padne na to, aby člověk aktualizoval ty podklady, aby zjišťoval v různých jazycích feedback a podobně. Takže ten čas není zdaleka snadná část toho procesu. Nicméně je to velice důležitá část toho procesu. Jednak zase budujeme loajalitu, motivaci. Ti zaměstnanci cítí, že se o ně zajímáme, že zjišťujeme, jestli ten proces byl pro ně komfortní, co by na tom zlepšili. A samozřejmě získáme spoustu nápadů, jak ten proces zlepšit, co do něj připojit. Nejde nastavit proces onboardingu a nechat ho jednou provždy. I bez covidu je třeba ty věci měnit, vylepšovat, inovovat. Výrazně těžší část je nahrazení toho chybějícího osobního kontaktu a motivace. Už jsem se zmínila, že manažer tady hraje naprosto klíčovou roli. Je třeba, aby si s tím novým člověkem naplánoval one-to-one. Na začátku aspoň jednou týdně. Nejde jenom o přesun informací, ale i o budování vztahu. Pokud se s tím novým kolegou potkáváte v kuchyňce, v jídelně, v kanceláři, buduje se vztah samovolně. Ale pokud je zaměstnanec na home office nebo pokud je na druhém konci světa, to budování vztahu je třeba řešit organizovaně. Je třeba nastavovat ho systematicky, pracovat na něm cíleně, plánovitě. Je dobré, když máte online meeting s kolegy, s týmem, ze začátku ty meetingy nahrávat a po jejich skončení, po tom, co se ostatní odpojí, věnovat nováčkům nebo nováčkovi extra čas a vysvětlit mu, co mu nebylo jasné. Všichni používáme nějaké své kancelářské ptidepe. Všichni používáme svůj jazyk, nejenom odborný, ale i firemní, zkratky. Já si vzpomínám třeba, Martinu, že součástí našeho induction tréninku bylo zkratky používané ve firmě. Asi to tam pořád ještě je. Je to tam pořád a pořád je rozšiřujeme. Ano, přesně tak. Ale to je hrozně důležité. Ti lidi přichází z prostředí, kde ty zkratky mohly znamenat něco jiného. Oni se potřebují dorozumět s kolegy. Je třeba, aby po skončení meetingu šéf vysvětlil nováčkovi to, co mu na první poslech nemuselo být jasné. Zase nejenom usnadní to jeho vplutí do agendy, ale i buduje vztah, dává mu najevo, si pro mě důležitý. Chci tě tady, chci, aby si byl úspěšný nebo byla úspěšná. Samozřejmě pokud šéf tomu nováčkovi úplně nedůvěřuje, že využívá čas efektivně, je dobré vést s ním nějaký úkolovník. A teď to nemyslím tak, aby si psal minutovník nebo jak pracuje přes den, ale používat třeba Trello. A teď to nemyslím nedůvěra ve smyslu, najali jsme někoho, on bude asi líný a bude doma na dovolené a nebude nic dělat. Teď to myslím tak, že ne všichni máme dar organizovat svůj čas. Ne všichni si dokážeme rozplánovat den. Někteří z nás rádi prokrastinují, někteří z nás nemají dobrý time management. Třeba já nemám úplně dobrý time management. Na to je dobré mít právě to Trello. Je dobré mít úkolovníky, je dobré dát tomu zaměstnanci strukturu. Nemusí to být nutně jeho chyba. On třeba ze začátku ani neví, kolik která práce bude trvat. A je třeba počítat s tím, že zvlášť kreativní profese mají s časem občas trošku problém. Čím kreativnější je člověk, tím méně pravděpodobně bude systematický a tím horší může mít time management. Zjišťujte si i feedback týmu. Nejenom na toho nováčka, ale i na proces. Na to, v čem vy děláte svůj úkol dobře jako manažer a v čem byste mohli tomu zaměstnanci pomoct víc. Každý z nás má jednu hlavu, jedny nápady. I sebekreativnější člověk může
získat obohacení od svého okolí. Jak říkala teta Kateřina v Saturninově, více děr, více syslů, více hlav, více smyslů. Každý ve vašem týmu může přinést dobrý nápad, vy se zvenku nevidíte. Ptejte se, co byste měli dělat jinak, aby byli zaměstnanci ve zkušebním hnutě úspěšní, spokojení a, jak říkají moji studenti, aby se zaměstnanec dobře cítil. Nespoléhejte jenom na pracovní náplň. Formulujte úkoly co nejpřesněji. Říkejte co nejpřesněji zaměstnanci, co od něj chcete vědět, co od něj chcete udělat, dokdy to chcete udělat. Nezapomínejte, že pravděpodobně přichází z prostředí, kde se věci mohly dělat jinak, kde se pravděpodobně dělaly jinak. Ověřujte, jestli vám rozumí. Jasně definujte očekávané výsledky a deadliny. Poskytujte feedback rychle a často. V průběhu onboardingu je to naprosto podstatná věc, je to naprosto esenciální, aby ten zaměstnanec rychle věděl, jo, tohle děláš tak, jako my to tady děláme, takhle je to v pořádku, tohle prosím tě změň, protože my jsme zvyklí to tady dělat jinak. Není chyba, že zaměstnanec dělá věci jinak, možná, že na předchozím pracovišti. To bylo správně, možná, že tam se právě natíral plot na zeleno a vy ho teď chcete natřít na modro. A plot pro vás znamená plaňkový plot a ne drátěný plot. Vyjasněte si to. Jako HR podporujte manažery. Pokud je digital native, v pořádku, zvládne to, možná si to i užije. Pokud je tak jako mám rád počítače, ale lidi mám radši, podpořte ho nejdřív, proškolte ho, poskytněte mu informace, zjistěte, jestli je na online onboarding naladěný. Poskytněte mu mentoring. Může to být i reverzní mentoring. Zkušeného manažera může mentorovat někdo, kdo právě ve firmě začíná. Bude na to pyšný, že bude moct sdílet informace o tom, co zná líp než ten zkušený manažer. A zase budujete vztah, motivaci, loajalitu. Pokud je manažer beznadějný dinosaurus, tak mu prosím vyberte jiného pomocníka, vyberte jiného buddyho, než je manažer. Vyberte buddyho, který to bude kompenzovat. Pokud je manažer někdo, kdo si s počítači, s online světem úplně nerozumí, dopřejte nováčkovi buddyho, který si s online světem rozumí velice dobře. Zapojte i nováčky. Myslím tím ty, co začínali ve firmě těsně předtím. Oni mají čerstvou zkušenost. Dokážou to, co třeba složitě hledali, nebo co jim dělalo problémy, a co vy těžko můžete odhadnout, protože vy už jste ve firmě dlouho, působíte na pozici pravděpodobně delší dobu, už máte svoje komfortní cestičky. Ti nováčci nemají žádné cestičky, natož komfortní. Vy těžko můžete vědět, kde mají slepá místa, co je pro ně problém. Protože vy už víte, kam se vydat, koho žádat o pomoc, kde co najít. Zapojte nováčky, ti mají v čerstvé paměti, co dělalo problém jim. Ať podpoří další nováčky. Budou se cítit zodpovědní, budou se cítit důležití. Budou motivovaní. Pomáhat lidem je jedna z nejsilnějších motivací, jakou znám. Vytvořte nováčkům chat nebo nějakou jinou formu sdílení, Slack, tým v Teamsech. Svěřte ty úplně nové nováčky, ty včerejší těm předvčerejším. Nové svěřte předchozí vlně, oni mají čerstvou zkušenost a budou ochotní pomáhat. Požádejte nováčky, ty, co už mají za sebou část onboardingu, ať navrhnou zlepšení. Zapojte je do projektu. Budou motivovaní, budou loajální. Rychleji se zžijou s firmou, pokud budou cítit, že jsou důležití a můžou věci ovlivnit. Samozřejmě žádejte je o feedback v rámci hodnocení zkušební lhůty. Pravidelně vyhodnocujte účinnost onboarding. A umožněte i těm novým zaměstnancům, ať rychle navážou kontakty. Ať se zžívají, ať se vzájemně obohatí. Ale co se pak možná vyřeší neformálně. Vlastně vedle toho deště vytvořte i další sítě. Opět, Denisa se o tom zmínila, že její podřízení komunikují i bez ní. Když vytvoříte několik sítí v rámci firmy, kde se budou sdílet neformálně informace, vykompenzujete tím to, že se zaměstnanci nepotkávají na chodbě, u kopírky, u tiskárny, v kuchyňce, u kávovaru. A rozšíříte množství kohoutků, kterým tečou informace a usnadníte tím nováčkům život. O to v tuhle chvíli jde.
usnadnit nováčkům život. Protože COVID nám komplikuje všem. To je za mě všechno. Jsem ráda, že jste s námi vydrželi až do konce. Pokud má někdo dotazy, připomínky, námitky, jsem s nimi. Rádi si vyslechneme vaši zkušenost. Nikdo se nechce? Slyším šumot, možná, že se někdo chce na něco zeptat. Nikdo nic, tak já poděkuju Marušce za vyčerpávající informace, poděkuju Denise za to, že se s námi tady podělila o své zkušenosti mezinárodní, Martině, že nám řekla, jak to probíhá, vám spíš řekla, jak to probíhá u nás v Emblu. A ještě jsem vás chtěla pozvat na další snídaní, dubnovou, ta bude zhruba kolem 20. dubna a budeme se zabývat tématem rozvoj zaměstnanců tady v té online době. Pozvánky zase obdržíte a ještě než úplně skončíme, tak bych vás chtěla požádat, kdybyste byli tak hodní a zhodnotili celkově snídaní dnešní zase na té platformě slido.com. Kdo jste hlasoval, tak vlastně použijte úplně vlastně stejný přístup, jaký jste měli na začátku. A poprosím teda, budeme rádi, když nám ohodnotíte, jak se vám dnešní snídaně líbila tady teda počtem hvězdiček, ale jakýkoliv další váš podnět k snídaním uvítáme i písemnou formou. Tak to je asi teda ode mě skutečně všecko. Ještě jednou se zeptám, jestli je tam nějaký další dotaz nebo vůbec nějaký dotaz od někoho? Dotazy nejsou, takže já ještě jednou poděkuju našim hostům, že si na nás udělali čas a sdíleli s námi spoustu užitečných informací. Poděkuju našim posluchačům a těším se na slyšenou za 14 dnů, případně pokud využijete naší možnosti hodinové konzultace zdarma, tak někdy i mimo naše snídaně na konzultacích. Přeju krásný den. Krásný den všem a děkujem za pozornost. Děkujeme moc.